Takže další, je tady třetí díl Babeta vlogu. Dneska to už musí klapat. A takže sání je svařený. To budeme dělat dneska ještě jednou, protože to chce bratránek svařit. Ještě tady mám COčko, takže mu to zavařím. On toto mezi tím mu dám za úkol, aby to oživil. Takže ještě tam namutím zpátky ten upravený válec teďka. Teď je tam sériový. A takže tam namontujeme ten upravený, všechno se to poskládá, to dám za úkol mu, asi se s tím srát nechce. A bude, takže já to tady zatím nějak uklidím, on by měl za chvíli dojet, takže já mu budu vařit sání, on bude dělat tady toto. Jestli ne, tak uvidí. Nevadí, takže za chvíli uvidíte dál. Kdo seš? Ahoj. Dragoší, tady se maká na svoji místo toho, aby makal na mojí, vole. Tady. Tak se opíši, jo, vole. Jeho babeta, moje babeta, vole. Jo, vole, měl jsem to první, pak jsem to měl já, pak si společně. Super. To víte to, jako, já jsem nalakoval a on přišel. Jo, to je dobrá barva, to se mně líbí. A pak si koupil novou babetu a už to bylo. Poštěl nový spérovku. No nic, tady se maká. Toto jde důle, dneska to jde na výbrus konečně. Nebo vaříme sací kolínko, nebo nevaříme, teda se chystáme, že si po 3 hodinách nebo kolika, že? No a furt nějaký problémy. To nějaký problémy. Nedokážu udělat ani přírubu. Tak. No, je to debil. Aha. Ne. A jsou u toho lidi, vidíte to? Co říkám? Kurva. Se neříká, to se platí. Proč se tam nechce chytnout? Takže sundáme karbec a sundáme celý válec. Jsem to řekl nějakou píčovinu. Eva. Zatím. Ahoj. Au. Vedle. Hoši, vidíte to nám nejde. Člověk si může koupit takový pošloštičky. Soustředěnej výraz. Je to tam. A teď to zase... Co říkáte, pane? Čije? Nepiči, já začnu svařovat, ale začne ptát, jo. Je to ještě chvilku vydržela. No, to 5 minut počkat, bylo to svařené. Teší. Co nám povíte k tomu? Hoši, ale je to potřeba. Jako, já si ten, jste zemědělky, jo, ale je to potřeba. To je ten kokot agronom. Tak já kokon, jak seš kokon. Normálně přibývá tady tím kyslík, nevíme jak, ale on má tím přibývá kyslík. Nebylo tam nic, ale najednou tam byl kyslík, jo. Zajímavé, také dermucké to bylo. Hoši, už je mokro. Prší. Máli. Já bych to čekal, že to tak 3 minuty zpátky svařoval, vole. Nic, jen jsem dal ten válec. Kurva, máš tam hlavu, ne, tak vidět. Až Jarno vzdělává válec. Odborně. Všímejte se, já si teďka podám šetrlátko. Tak si vezmeš šetrli. Nejde. A vypneš. Jo, tam, mám to včí. Čije a čije. Já. Ty jsme nejeli do ty bojny.
To by dopadlo. Ale teď to je aspoň zábej, když... Oči, leďte. Dobrá blízka. Oči. Teď vybrali ryby. Ryby tahali. To je podložek tam jak nasratej. Ten jde. Uvaď, je tam nový fuk. Jo, to ne. Josef, jak to? Bez těstění. Hoši, na gátu, babetu, já točím takhle z dálky, jo? Leďte. Jo, tak. Tak, tady je moja. Já stojí za hovno. No, ty stojíš za hovno. Tady jo, hoši, taková zelená barva to je. A na tým videu to vypadá úplně nějak jinak, ta barva, jak hraje, ale... A hoši, neukazuje, není vidět, jak je to poteklý, jo? Nemůžeš tak zblízka. Na tým videu to vypadá jak ta moja barva, co mám tady na téhle. Káčo, to je zasraný, když si vzal leštěnku. No vidíš, to je zelená, aspoň je to. Ale židuje. Hoši, válic. Tady je těsný pohůd. Já. Co by spálit pistol. Já tam dušku. To jsi lístil hadičku, že? Jo. Dáš? To musí být nějaká rychlá akce, ale... Kde je hadr? Tady je hadr. Tady taky. Tady jsou všude hadr. Já už neprší. Ale půjdeš to. Kaluž je tu. Hoši, dějte mu to chčije. Jméno koho netěsní. Počkej. Počkej, já máš ještě hadru. To je ropná katastrofa, počkej, to možná to nějakým směrem přišpetít. Teď to tady máš aspoň pěkně odmaštěný. Ne, už to skoro neteče. Hošani, čumte se na to, jak se vzdělává. Chrstí čuby. Krásně. Dopršelo krásně. Takže jo, zdar. Dneska budeme pokračovat tady na tým. Takže něco jsem točil naposledy, každopádně jsme se posunuli tak o, nevím, tak 2, možná 3 týdny jsem vlastně teď nic nedělal. Já to nebyl čas, mezi tím už jsem v nové dílně, konečně. Tak jo, takže co dneska udělám? Už jsem objednal nový balík, ty vole 3,5 tisíce. Zás v prdeli. A už je to poslední věc, na to potřeba dobědnával jsem si Git, tady ještě Tripstar, tak jsem se objednal Git, nový zadní klubiček, protože to je jako hruza. A nový gumy, samozřejmě i s dušama. A ještě jedno koupíčovinu jsem tam bral, nevím co. Jo, takovou tu gumu vlastně, co se navlíkne pod dušu, aby tam nevylizaly ty niple, jak kdyby od špíc. Aby se nepíchlo, že jsem koupil taky nový. Nevím, dokonce ještě leze, když jsem to oboloval, jenom abych si s ním tady mohl popojíždět, přejíždět z jiného místa na dobrý. To nalepil tu normálně jaké červené, jak kdyby kobercovky, ale jako taky to svůj účel splní, jo. To není ničeho jiného, než aby to prostě se to nepíchla duša. A tak, ale uvědomil jsem si jednu píčovinu. A jako vchod jsem se nenavařil ten, kdyby dorazky řídítek, aby mi nenarážili o nádrž. Takže to mě čeká teď, jsem si koupil svářečku, mám takhle schovanou. Takže si ho musím nějak vyrobit, pak ho nemám, za to jsou nelidský peníze, ty vole, co jsem tak viděl na netu. Takže jsem to asi na dvou obchodech a na jiných jsem to nenašel. Takže to nějak vyrobíme způsob železa nějakýho, se něco najde, může být v podstatě cokoliv, slouží k tomu, aby se o to opřeli jako řídítka. Takže to uděláme, takže musím hodit nádrž všechno, aby se mi to prostě, bych to prostě nespálil. Takže to udělám teď. Pojďte po cigáru. Takže to udělám teď a potom to ještě dovaří výfuk, že já ho mám teď v podstatě zatím jenom nabodovaný, nabodovaný jako celočkem. Tak to teď chci ještě dovařit. A to samé jak sací kolínko, to už mám svařený, ale ještě ho musím pobrasit na brusce. A co jsem chtěl potom? To nevím. To se uvidí, dneska budu čekat takový ty píčovinky. Teoreticky příští víkend by to mohlo dorazit, dáme do ty tlubíče potom, ty gumy se udělají. Já si zajedu tady o jediný vedle do toho veře a nechám si to tam přes jednou tu počkání, lepší než se s tím tady srat. Jsem si objednával mytasky M6,
To se kurevský blbě tady nasouval, obouval. Já si to tam nechám před zrovna, jako já to udělal chtěl ze 200. Nevadí, budu něco dělat, takže zatím. Tak, jen to trochu chytilo celákem, ještě to budu muset trošku doškrábat. A teď musím vyrobit něco, aby mi to tady vlastně, tady o ty dva se opíralo, když se zatočí řídítkama. Normálně jsem tady přišla pod ruky moje kolosiče, tak nespadní. Kolosiče má jaké kulatínky, samozřejmě, že uřežu jako delší, ale naježu tam takhle tak, kdyby přiboduju. A trochu tak jakože vyhnu, ať vede sem dolů ještě. Tak by to mohlo být dobré. Tady trošku materiálko je tlusté. Takže se podíváme ještě. Tahlek. Si to laskavě zaostří. Tahlek. Tam je dost takových pízdovín. Takových, takže kurvo. Takže tak, jdu tam. Tak hoši, vyřešeno. Normálně jsem tam za holku vzal vítovky, nakonec jsem dal matíčku a když se to sem takhle přivaří, tak co, svůj účel to splní a stejně to tam pod těma plastama není vidět. Nebo je? Podíváme se na druhou babetu. To je výhoda být doma víc. Tak jako budíš, no trochu to vidět je, ale když to nikdo nebude vidět, tak se tam ani dívat nebude. Dobrý. Takže já vytáhnu svářečku, navařím to tam a pak uvidíte dál. Tak, a je to tam daný, svůj účel to splní, dolů jsem dal 2 matíčky, aby to jo, jakože líp dosedalo na to, a dosedá to úplně v klidu. Takže toto, já vím, je tady na hovno světlo, svítí slunko, ale z druhé strany vám to ukázat nemůžu, či tam se mi ten svár nepovedl, ani mi nenadáváte, že nemůžu svařovat. No tady to tak není, bůh jak hezký, ale je hezčí. Takže tak, to je jedno. Účel to splní, au kurva, palí to jak svině. Ale účel to splní. Takže já si ještě musím zajet půjčit od bratránka, doufám, že mi to půjčí jenom černé spray, trochu přestříknout, mě už došel. Takže tak, a na to se nedá dívat s tím světlem. Takže jo, ať mi to jenom trošku přestříknu. Tady jsem si spálil kabel, ale dobrý, přežil to. Vypadá, sice smršťovací bužírka se smrštila, teplem, si bylo teplo holce. Já si půjčím ten spray, jak to nastříkám, zajedu pro něj. A pak to asi začne dávat zpátky, když kurva se nemá cenu, vole. Když to budu rozdělávat, abych tam dal ten glíd, až to přijde. Nic, no tak jako mrdám na to dneska, že? Nemůžu nic dělat. Ale že ještě udělám tu barvu a seru na to. Dobroš. Takže to by bylo. Ještě výfu bychom mohli povařit. Bychom mohli. Takže vezmeme 10 ořech, točíme šlapku, tady
to povolíme. Budeme doufat, že nám to nespadne. Můžeme jenom doufat. To upneme do svěrači. Šup. Potom musíme převařit ještě jednou. Fuj. Takhle to má vypadat. Já jsem svařoval, když tam ještě byl kyslík. Nebo ne? Já myslím, že jo. A toto už prostě nebyl kyslík. COčko potom dělá takovýhle bordel. Takže to utřem. Utřem, odmastíme a převaříme. Takže tak. A už jsem si koupil takovou svářečku. Svářečka z Lidlu. A ku podivu vaří dobře. Říkáme tady COčko bez kyslíku. Nevím, jak se té metodě říká. A to je jedno. Má to 90 ampérů, ale vaří to dobře. Ta 150 COčko je lepší, ale toto. Na to moje vaření mi to stačí. Jo. Scooter tuning. Ku podivu se mi ten lak aj leskne. Na to, že jsem to dělal já, to celkem pěkné. Akorát tady ty bublinky byste ho měl vymačkat. Tady z toho hajzlu. A, nevadí. Máme energiák. Taky z Lidla. Tak, jedu pro tu barvu. Ještě dáme šluka. No, barvu máme, tady tu černou. A oblídnem konkurenční stroje. Tady se skládá zrovna jedna. Taková modrá, pěkná celkem. Má druhou. Jo, to dává takový bužírky. Já mám modrý. A těžce někomu kopíruje babetu, schválně si ho hodnete kemu. Hajzlík jeden. A taky si koupil takový COčko. A mu tam něco skritizujem. Jsme mu skritizovali. A to celkem pěkné. Už zapojuje elektriku. Zapátka. No jo. No my pojedeme dom. Má ještě Pioneera 4 kolku. To je na prodej, jestli ho někdo chcete. Taky nějaký díly vysílou. Skováme mu to. Pšt. Tam nemá origo šroubek. Tady je. Ahoj. Co nesete? Stavací pásky ještě za komančů. Ještě komořský? Taky trošku zvuky. Kurva. Bylo bílé kdysi. No. Kdysi dávno. Tady jsou ještě bílý. No, ty tam jsou akorát. No, tak to si beru. Tak, pičo, jsem se stál. No, co budete dělat? Tady toto stahovat. Tady ty buzírky. Bužírky? Buziky? To podržím, chceš? No. Tak ti to podržím. Dám ti to křivo, ať to máš hnusný. Ne, je to rovně. Píča to. Tam ti to vyskočilo. Šroubovákem to tam píchní. Ještě je růbkou té spolupráci. Jsi mohli otevřít dílnu. Čo? Jak? Je tam jedna. Ještě jde druhou. Tam to máš špinavé. Tak píčo, celý špinavý, ho se musí umít. No, a jedna tam je. Teď vám mistr ukáže, jak se startuje jeho babeta. Ale se to nahodí kvůli tomu pičovi, na to jsem ještě nespravoval. Jsi to nespravil? Ale to nechtěl, zase to zkrátil, proč na to vytáhnu. Mu to vypnu. Už neujedeš. Spínačka z Felicie je dobrá věc.
Tak. No, tohle si... Tak jo, toto už je zastříkaný. No to je teďkom ještě lesklý, ono to potom jako zmatní ta barva. Jsem to teď akorát dostříkal, ale není to nejhezčí, ale co, to stejně není vidět. Tak, co včil? Včil si musím vzít ještě, tady má kámoš kabelu. Sorory, tu si nechám. Tady má ještě věci na výfuk. Teď jste mohli vidět obhlídku konkurenčních strojů. Tam staví, skládá druho a my se podíváme na toto. Tady toto je potřeba obrousit, tady taky obrousit a převařit. A jo, má stejnou svářičku jak já. Takže to k tomu vezmeme, ještě toto přihodíme. Tak. Tak. Tohle to chytíme, a na to nezapomeneme. Tady si to pověsíme pěkně na řídítko a můžeme jet. Tak jo, my budeme svařovat výfuk. A ještě sací kolínko. Sváry vám radši ukazovat nebudu, já jsem to měl poprvé v rukách, tady to. Tak jo, co já jsem chtěl? Nic, my tam můžeme asi vrátit nádrž. Teďka, ale já se půjdu převřít, mám uvařenou kávu, takže vypiju kávu. Toto dám ještě bokem. Ne, fixa. Zůstaň. Takže vezmu toto, to si pak musím vzít taky sebou a ještě mu pomůžu svařit véfuk. Tak jo, já si donesu ještě brusku a půjdeme na to, takže zatím. Tak jo, hoši, je tu další den. Na rovinu říkám, nevím, co tady z toho videa vůbec vznikne, z tohoto babeta vlogu. Protože to bude ze střih tak ze 3 týdnů, teď už je to tak 3. týden. Ale to je jedno. To nevadí, že přišel by balík jeden, tak si do něho podíváme. Vím, že jsem si objednával nový gumy. A to je tak všechno. A ještě tam bude pak píčovým. Ale to je. Takže uvidíme. To je jaká krabička. No já toto jsem se těšil do všeho nejvíc. Teď je to ještě hezčí, ale jak jsem si myslel. Mytasky M6. Myslím, že to jsou M6. Myslím, že ho ten 06. Takže tak. Takže já rozbalím ještě toto a uvidíte dál. Tak jo, já jsem si odskočil na oběd. To je taky potřeba. Takže co to? No. Potom jsem si normálně tady ty tasky a jsem si chodil tam blej, hodně to vidět. Doufám, že to je vidět, má M6. Většina lidí zná, no to pěkně papuče. Ty stály, já teď to i s cenama. Celý to stálo 2382 korun. No to je jasný. No to ne. Dneu 575 korun jedna. Takže to je 1150 na oběd. Nevím, tak jako jsou to nový gumy, jak to mohlo vidět, že chvíli. Tak, co dál? Dvě duše, není o čem.
kůrový pláště, koupívají duše a ještě mám 2 takovéhle gumíčky, co se dávají vlastně na ráfech, aby tam nebyly zady jak kdyby niple, aby se to nepíkla dušta. To je nějaký koupil hned nový, že tam tehdy jsem to nafazoval tu gumu, jenom abych s tím mohl třeba tak popojíždět jako podílně z místa na místo z kouta do kouta, tam namotal kus červené pásky, teď leze ven, takže se tam musí odat taky. Co dál? Vzduchové filtr, zatím jenom provizorní. Asi chci koupit vzduch ten Stage 6, to je pěkné molitanové jeden. A když tak hodím odkaz, ten filtr za 12 nebo kolik, drahý, jak si mě, ale pěkné. A hlavně se dá oprat, takže díl vydrží. Toto je takový, to je prostě nejobyčejnější filtr, co se dá koupit. Takové hodně jemné, jako zatím to bude stačit, ale pak budu objednávat stejně ještě jeden kalkulátor, taky dělal to 21 na toho Mustanga, takže to se objedná potom zaraz. Co tady dál? Čepíčky na ventilek, měli pěkný zelený, si hned koupil. Co dál? Dál jsou tady asi samci, konektory. Si mám nagít, takže to znamená, kde se baví uzdučky, takže jsem kupoval, ten byla cení, je? Zase jsem na to zapomněl, takže znovu. Takže duše stávaly 128 korun jedna, 256 za obě, potom filtr. Filtr stál 190 korun. Ty čepičky stálo korunu 2,1. Ty pásky stály masku, to si pamatuju, jeden, takže za 2,40. Pak NGKčko nebo svíčku. Takže jsem tam sebral, myslím to nejsilnější, co tam bylo. Osmička. V8 HS. Tady a zapalovací cívku novou. Do zásoby. Někde jsem slyšel, že to je hodně trpí cívky nebo co. Tak jsem ho koupil, jak mám v zásobě. Možná jen na montu. Normální zapalovací cívka. Já vám tam, když tak hodím ještě fotky, no a to natočení blízka všechno. Takže to si tam ještě asi dám zrovna. Právě na hovno. Že to nejde jak na chrflovi, tam se to prostě nasadí přes tady ten kolektor. A je to tady, se musí napalet. Takže tak. To nevadí, ne? Takže tady bylo. Mám to ukážu ještě zblízka. No, tady jsou ty gumy. Tady je git. Jo, git. Zapalovací cívka. Tady ty samce nějaký jsem koupil. Svíčku. To jsou ty gumové pásky, dorávku. Ty jsou 2. Zelené ventilky, pěkně ladím. Takovéhle filtr. Říkám jenom prozatím. Chtěl bych si pořídit popelník. Stávací pásku na filtr. Co dál? Bude duše. Nechci tam dávat ty starý. Když už jsem do toho vrazil tolik peněz, tak ať to chvíli vydrží. Takže nový duše. Toť. A gumy. Mají také pěkné zelené pásek na sobě. Kurva. Tak. Já to teď měnit nebudu, teď se mi do toho nechce. Ale v příštím vstupu bude měnit gumy. Ale jenom asi zítra. Ale vy to uvidíte hned, takže zatím. Tu chceš? To? Příško. Nadár. Pojď sem, pojď. Pojď. No pojď. No jasný. Co nám povíš? Co? Je to dobrý? Nelíbí se ti to? Takže takhle tak je téměř konečná sestava. Takže já se ten filtr asi nechám, aj si nebudu kupovat ten drahé, co jsem chtěl.
Že na to s tím vypadá tak, už tak celkem solidně. Tady bude samozřejmě ještě ta páska a tady taky. No, takže to tam ještě bude, ale celkem se mi to líbí. Ono se to záleží, to koleno je dlouhé jak piča, ale ono to zase tak dlouhý není, jako ono to celkem klame. Ale možná o malinko kratší být mohlo. Možná ještě malinko zakrátím. Ale toto musím zabrousit, ty vole, hoši, na ty sváry se nedívejte. Dívejte se radši na karbec. Ale můžu říct, že se mi to začíná líbit. Tak jo, zatím. No, ty máš odměnu za prácu. Ty mi zapůjde git, to ještě 300, to nebude. Já jsem se pokoušel buď toto, mám to z půlky a mrdám, na to zítra zavezu do pneuservisu. Že jo? Nemá na to nervy, to chuj. Ty jsi chuj. No jasně, teď píšu polstří a káble, To víš, že jo. A nemám zapalovač. To je špatné, ty jsi mi to zbral zapalovač. Je to tady, já ho potřebuji. Dej mě ho. Tam máš smouka a jasta. Ty kurvo, neser mě. Já s tebou vytakám. Já mám dalších 6 na sekačce. Pojď jít cvaknout pivíčkem. Počkej. Tak jo, borci, už na to dneska seru. Já mám tady vzkaz, ty vole, pro bouráka Toma. Viděl jsem, že to máš ty. Jak toto kurva můžeš obut? Máš asi hodně pevný nervy. Já na to mrdám a zítra jedu do pneuservisu. Fakt nechápu, jak to můžeš obut, tyhle, to je masakr. Jsem to nenapružil ani tady tou monterpákou. A to jedno. Tady už jsou nachystané káblíky na připojení gitu. To se všechno udělá zítra, dneska už na to seru. Pijem se pivíska. Tak, tady jsem ještě neštil chromy. Trošičku jsem začal tady tu stranu. Malinko je to ještě v pěkném stavu. Pak to stejně ještě přepletu. A ty špice budou asi buď nerez nebo chrom, nevím. Zinek nechci, zinek je takové divné. Takže nic. Dáme šluka. Skoupil novou, ty vole. Ta duhová je úplně nejhezčí. Ten náustek je tam jak pračka na čuráky, ty vole. Široký jak kurva. Nevadí. Ale toto by mě fakt zajímalo, jakým stylem to můžeš obut. To prostě nejde tam natáhnout. A když jsou úplně nový. Když už je máš třeba světy, to už pak asi jde, ale ty vole, toto, ne. Tu je výfuk, ten už je hotov. Se může dát sem, třeba. A to jsem vám vlastně ukazoval. Pěkné, pěkné. Takže já na to pro dnešek seru. Tady to vypnem toto, vypnem toto. Je. To bylo vypný. To nebudem vypínat.
Jdeme na běčku, světla necháme svítit, to vypneme vepředu a serem na to. Duše jsem asi ve finále kupovat nemusel, protože ty jsou dobrý, jsem zkoušel foukat. Ale aspoň budou nový, když už. Tak jo, zatím. Tak jo, já si to zopakuju, že si po čtvrté, tak mi to nechce ostřit. Takže jo. Teď tu další den, a už jsou obutý. Konečně. A můžu říct, ty vole, vypadá to ještě líp, než jsem si myslel. To fakt parádní. Teď ještě budu se celý chrou a vyleštit chroby. Tady mám půl kola hotového. Jinak díd už je přidělený, takže se natáhne elektrika a začne se skládat. Já budu se rozebrat ještě druhou babetu, nebo rozebrat, se podívat, jaký kábel jde na který pol. Tak z hlavy nevím. Tak jo. A ještě tam musí přidělat kartovač, že se ho zapomněl dát jak kdyby do té můžeme přes čokoládu. Tam připojím, že jsem tam zapomněl dát. A bude. Tak jo, budu tlachat a jdem na to. Tak jo, elektrika je zapojená. Tady ještě musím propojit s klaxonem a to je na takovou čorka pojistku. No, tady jsem nějak izolačkoval, stentoval káble do sebe, ať to tam neplandá. No, jestli to zaostří. A tu elektriku na tím budu stejně dělat celou novou. Musím ještě přepájet tady tu cívku, to už jsem myslím říkal. Takže ještě zapojím klaxon. Na to by měly být tady ty dva vývody. Kurva, zaostříš. Píče, na co ostříš? A to mrdám, prostě tady ti dva samci, nebo samice. Přidal jsem do klaxonu. Pak se propojí ještě tady tenhle modrej s tímhle modrým a bude. Celý si to nějak uskupit, dá se nádrž a uvidíte. Takže za chvíli uvidíte dál. Dobře, já si to zopakuju. Takže včera jsem to tady dělal asi do 10 do večera. Už to dostává trošku podoby. Tady je tarbec už nasazené, připojené, už to i klapalo. A to není můj válec, ten je jenom půjčený. Tož tak. Tady se ještě bude muset dělat dost věcí. Tady už mám přední brzdu, už mám namontovanou, ještě se musím dát akorát pružinku, jinak lanko je tam. Zadní lanko taky protažený, v páčkách je to chycený všude. Takže se ještě chytí tady dozadu. Já musím zkrátit řetěz, že jsem ho prodloužil tady o 2 články, nebo v podstatě o 3, ale o 2 tady tyhle, jak kdyby ty, přes který to můžu spojit. Tady přes ten se to nedá spojit. A protože to kolo chci mít jak kdyby takhle tak na středu toho blatníku. Ne, či já kdybych to dal na ten, kdybych ho neprodloužil, jak to kolo mám naražený úplně vepředu a tady bych měl strašně velkou mezeru. To tam nechci. Takže to prodloužím vlastně jenom jak kdyby o jeden tady ten dílek a ono se to prodlouží ještě o 2, jak kdyby tady ty spojky řetězový. Jo, o ty 2 se to prodlouží. Takže tak. A ještě něco jsem chtěl. Jo. A potom se ještě bude muset vyměnit, si zaostří, brzdové obložení vepředu, vzadu. A pak se musí ještě koupit nový těžký spojky. Jsou tam teď jsou těžký, ale už jsou světy. Já jsem tam koupil nový pakny do toho a ještě rozběhový čelisti. Se musí koupit nový. Ty jsou ještě jako mají tam toho hodně asi tak jakýsi dodrbený, kdyby okousaný, tak nevím, tak se vyměnilo. Tak, co teď? Nic. Teď obrosím tohle. Obrosím, spojím a uvidíte dál. Tak, ještě teď si nastíme spojky. Jenom tak jako pro jistotu.
poslední věc, uděláme spojky a jdeme na to. Brzdit. Co to? Už. To dostaven. Tady jsou spojky. Mám to normálně čistý brzd od furtu. To je to nejlepší. Oni jsou sice drahý jak slina, ale zas kvalitní. Normálně ten, tak jako vychrstává bude. Ještě vidíme tady ten mesíčko. Máme matíců. Stahováček, pěkně. To je na 19, to ještě musím trošku povolit. Ať ho začnou úplně, tam je zmrdá závity. 19, 17, a je důle. To je když něco spadlo na podložce. Teď se jich šroubuje ven. Taky. No a jak si to tím schrstá, nemusí se to ani utírat, to je v podstatě aceton, no. Fokne, je to suchý. Tak chvíli vytrká. No. Či je to z toho jak blbý? A to vůbec nevadí. Tak. Teď tomu dáme ze 3-4 minutky, on to pěkně vyteče, vyschne. Případně trochu vyfoukáme. No, a jak jsem říkal, nemusím. A doufám, že tam bude něco vidět, ale tady ty těžké spojky, ty velké, ty musím celý vyměnit, nebo celý prostě ty pakný. Nevím, jestli se dá dělat jenom obložení, ale to se koupím celý pakný, bude jednodušší. A tady tyhle. Ty jsou tady takové, jakože tady to je zrovna celkem dobrá, ale když to otočím, tak on to stejně není vidět asi, ale tady to je prostě vyklousaný, vylámaný. A tady ty jsou ještě celkem dobré stav. Si to rád zaostří, tak ty jsou ještě v dobrým stavu. No. Si vyměníme tyto a tyto. Vidíme vevnitřku, že to skoro suché. Tak. Můžeme to složit zpátky. Dáme toto, ještě se podíváme, jestli tam nic nevypadlo. A je tam všechno. Tak. Dáme pérovku. Normální maticu. Zabrzdíme zadní brzdu. To dáme do rytě. Přitáhneme. Rozcítím. Tak, teď se tam dá taková podložka. Doufám. Dobrý. Dáme to. Taky přitáhneme maticu. Taková speciální matica, nemůžete tam dát normální, pak by to nefungovalo. Tak. Tohle to už zapálíme pořádně. Kurví! Dobrý.
Tak. Dotáhneme zlehka. A hotovo. Tady ten kejt tam dávat zatím nebudu, tady se musí ještě vyřezat taková díra na karburátor. To je jedno, jdem na první start. Ještě dám kabel. Můžu se taky zakrátit. Takže já tady poklidím a jdem na tento nastartovat. To by mohlo stačit. Kurva. Tak jo, oči. A je to tady, chvíle, na kterou jsem čekal, ale bez tak tady jste na to čekali dlouho, nevím dlouho, to stavím tak ze 2 měsíce, už ze 3. Vždycky po chvílách, po večerech. A je to tady, což zvědavé, jestli to startíte. Sice ne, ještě furt spím pod sem, ale tohle je v podstatě ta samá úprava. Tak jo. Nebude otálet, já to kouřím a jdem na to. A já musím říct, že se mě to líbí, je to pěkný. Sice ten lak mohl být hezčí, ale já to, že jsem to dělal já, bohatě dostačující. Ještě od tím bude jedno video, jako nějaký představení, nebo tak nějak to pojmu, se všechno uvidí. A chtěl bych něco taky udělat. Musím najít fotku, jak to vypadalo, když jsem to dotáhl. Další byl to vrák, ty pičo, totální. No, a jestli mi toto vyšlo na 15 litrů, ta babeta, tak se do toho tak lezu, bylo možná ještě něco přes 15 000, ale nevadí, aspoň jinak nezbýt. Už zbývají jenom ty zadní klubiče, už jsou někde na cestě, takže tak to bylo tady. A jo, dokuřím a jdem startovat. Tak hoši, jdeme na to. Je to zapneme si tíč. A uvidíme. Kurva.
moci. Já nevím, jestli tam jsou vidět, doufám, že jo. Musím to napůjdu nějak tak. Teď tam nesvítí slunko. To píče. Tak můžete vidět, spojky jsou zase rozebraný. Jak jste viděli, nastartoval jsem to, šlo to hodně jakože blbě rozšlapat, musel jsem šlapat rychlo. Takže já vám to ukážu. Nevím, jestli to bude vidět. Tak. Já jsem si myslel, že tady ty spojky ještě něco vydržijou. Tak nevydržijou, protože já nevím, doufám, že to tam bude vidět. A když tak hodím fotku. Je tady mezi tím obložením a bubnem je strašně velká mezera. Jo, takže prostě toto jsou rozběhový a potom to budeme na ty startovací, nebo tak nějak. Takže tady musí být co nejmenší mezerika, takže ty už to ty napadly. Takže to bylo to, že jsem musel hodně šlapat. A potom další problém. Hned, co jsem se projel, tak se, já doufám, že to bude vidět, že mám na fotky, tak se z tohoto stalo tohle. Asi 10 kousků. Nevím, jak je to možné, jestli to tam nějak prostě rýzlo a rozletělo se to na sračky. Takže jsem teď dělal pronovej. Už ho mám doma. Ten vlastně vnitřní domeček, nebo ne, jak se tomu nadává. Stalo to 50 Kč, takže další 50 Kč v prdeli. Ale nevadí, takže teď si zeskládáme ty spojky a půjdeme na pokus číslo 2. Pokud to pořád nepojede, tak ještě prostě zkusím, že dneska za každou cenu, co aby to jelo, tak vemu těžký spojky tahle z té druhé babety, mojí, a uvidíme, jestli to pomůže. Ale mělo by. Takže to by bylo k tému, to je jak vitální. Každopádně ty spojky budu objednávat asi ještě dneska nový, protože mám si tady koupit jenom ty pachny, že nemusím kupovat. Že koupím jenom tady toto a ne tady ten vnitřek. Tak to by mělo jít, no. Myslím, nějaká stejgelovka, která si se vyrazí, jak by to mohlo jít ven. Nevím. Podíváme se na internet. Já myslím si, že je zbytečný kupovat ten střed, že ten jako není nějaké doblouchané, pokřivené, taky není moc. Trochu. Dobrý. Takže složíme spojky a uvidíte dál. Tak, teď si poskládáme ty spojky teda. To mohlo zrovna ještě odmastit. Vezmeme se na odmaštění, hadr. Pěkně špléchnu. Hadrem to tak opřu celý. Tady je to suchý. Hlavně vnitřek. Tady jsem ještě slyšel, že když je to takový poškrábaný, nebo takové bordel na tím, tak je dobrý to vzít třeba hodně jemným šmirglem, to tak zlehka potentovat. Tak to bychom taky mohli udělat, jestli nám tu šmirgl. No, tak šmirgl jsem nenašel teda. Nevadí, tak tady nám odmastíme. Tak, takže dáme tady ten buben. Musí tam zaskočit, už tam skočil. Tak, už tam dal asi toto. A mě tady zase vypadly kurva ty čepy zasraný. No. Mě vypadly tady ty čepy z toho. Takže já je tam poskládám a uvidíte dál. Tak, už jsem je tam nasadil. Teď musím přijít na to, jak se tam dává tohle. Asi tak nějak. Tak asi ne, tak asi opačně. Jo, takhle. To zase nějak odmastíme. Takhle, otřem. Zbytek se odehrá.
Tak, teď se to tam taky naslakne. Musí se s tím tak jakože točit, dokud to nezaskočí. Jsou tam. Někdy to jde dobře, někdy blbě. Tak, teď se tam dá pičot, já vlastně taky nemám, vole. To je jedno. Teď tam mají přijít 2 takové tenké podložky, potom okroužek a jedna taková tlustší podložka. Takže já to tam dám, vy uvidíte dál. Ten je tam. Jestli tam mám přijít taková, ne, to ne. Tak, teď se tam musí dopasovat tady ten domeček. Tak, už tam zaskočil. Teď se tam dá tadyhle plíšek. Dobrý to vždycky všechno odmastit, když tady na tím až tak nezáleží, ale kdyby tam byl nějaké bordo, že se to nedostane do spojek, takže se dá plíšek. A toto. Celý se to přitáhne matíčko. Já tam dávám i pérovku, nemusí se to tak dorvávat. Když se toto povolí, tak je průser. Takže dám pérovku, matíčku. Co je kurva? Teď to tam sedlo. Asi vyskočilo. Dobře. Vidíte to v pořádku. Sednáctku klíč, zabrzdím zadní brzdu a dotáhnu. Kurva. Zase jako přiměřeně, ne to rvat na kryv. Tak, co nás čeká teď? Skládáme tohle. Takže tam jsou 2 jehličkové ložiska. Jsou stejný. Co doufám. Já jsou stejný. Se nasunou na klíkovku. Tam přijde tohle. Opět všechno odmastím pořádně. Tam nic nezůstane. Případně trochu ofouknu. A tady je ten důvod, proč je bůmění. Oni jsou takhle vykósany. Si zaostříš, jsou takový vykósany. Tady ta je na tím celkem dobře a tady ta je vykósaná. Je to jak tak vidět. Tak jo, namontujeme ju tam. Ještě dáme remen. Tak. Nasadí remen. To malým točením ho tam jakože zasurem. Tam pěkně zajede. Tak. Remen je tam. Si dávám podložky. Fakt, že to je dobře, já to skládám tak po druhý v životě. Když ne, tak to nepojede, no, to se pozná. Tady taky toto dobře odmastí, případně se to může vzít trošku šnědlem.
přijde taková matíčka. To musíme dotáhnout. Tak. Dobrý, neprotáčí se. Ne. Tak. Bokem. Zkusíme to provést znovu. Takže za chvilku uvidíte dál. Tak jo, já doufám, že to vidět. To bude pro dnešek už všechno, teda tady z toho videa. Já jsem to chtěl dát do jednoho, jenomže dneska jsem byl za tím borcem, co mi dělá ten válec, pro ten našič takovej, do té spojky, co jsem mi rozstřelil. A ten válec bude nejdřív ve středu, dneska je neděla a ještě musím udělat ty těžké spojky, tam se ještě na jedno video vleze. Takže no, toto stejně, když to zestříhám, si myslím, že to 15-20 minut to video stejně mě bude, to se ještě uvidí. To je jedno, takže to bude pro tady toto video všechno. Tím příštím na beta vlogu, tam už dáme můj válec upravený. Uděláme ty těžké spojky, se tam dají, nebo těžké nový spojky, tam těžké už jsou. A co jsem chtěl ještě? Válec, toto. A ještě musím zehnat sníženou hlavu, protože toto je v podstatě ta stejná úprava, co mám já na válcu, ale je bratrancova. A to bez snížené hlavy, to je úplně na hovno. To prostě má strašně malou kompresi. Takže tak, takže musím dát sníženou hlavu, kdybyste někdo měli ty vole, já vám zaplatím zlatem. Se nechce psat stejský mluv, to za to nechce moc peněz, ale to než to přijde, tak to bude zima. Stejně musím napsat asi. Nevím, to se nějak vyřeší, takže to bude tady z toho dílu všechno, já tady uklidím a jdu to zestříhat. Takže zatím, dík za sledování a u dalšího videa, čus.